9. prosince proběhlo poslední letošní setkání klubu seniorů. Ten se sešel v nebývalém složení. Společenská místnost domova seniorů, kde se členové klubu scházejí, byla úplně plná. No, vás všichni zdravím, jsem rád, že jste se sešli tady v takhle hojném počtu. Nevidím tady místečko prázdné. Jedno tady mluvím. Takže jsem rád, že se takhle scházíte, protože kdyby o tuhle akci a o tenhle ten blahodárný spolek nebyl zájem, to tady nikdo nesedí. V letošním roce jsme se věnovali velice rozmanitým činnostem, procvičovali jsme paměť, měli jsme úspěšnou kloboukovou párty, měli jsme několik výletů, zúčastnili jsme se také relaxačního pobytu na Železných horách, který byl velice milá akce. Popřát seniorům přišli i zástupci vedení radnice a mimo jiné jim přinesli i malé dárky pro zvýšení jejich bezpečí a také jeden větší. Senioři od radnice dostali šicí stroj. Buďte optimističtější, jedna minuta smíchu, jeden den navíc. Takže ať se tady sejdeme, ne takhle, ale ať se přidávají další židle. Hodně zdraví, štěstí a hezký Vánoce. Šicí stroj dobře poslouží za dlouhých zimních večerů. Jakmile ale začne jaro, seniori plánují mnoho dalších akcí venku, jako jsou výlety a další společné akce. V příštím roce se chystáme opět na takovou úspěšnou činnost. Snažíme se, aby ta práce byla zajímavá. Schází se nás pravidelně tak kolem 50 až 60 členů, ale dneska se nás sešlo opravdu hodně, takže se pomalu nevejdeme do naší klubovny. Starosta také seniorům přislíbil, že radnice bude i nadále podporovat. I příští rok mají dostat na svou činnost 150 000 korun, stejně jako místní organizace STP.